Právě nyní mám tu velkou radost, že mohu přivítat paní Estelu Palaris Orbito. Právě k nám přišla a její překladatelku, takže milé dámy, račte si k nám sednout. Poprosím pana kameramana, aby nám zčekoval, že jsme všechny krásně vidět a vejdeme se tam. Já, takže krásné dámy, vojka, dobrý den. Take a seat. Dobrý den. Dobrý den. Mám velikou radost, že se nám opět podařilo nahodit techniku a že tady můžu přivítat světoznámou hvězdu Estelu Palaris Orbito. Budete překládat nebo paní Palaris umí? Můžete klidně mluvit, klidně předávat. Welcome. Pleasure. Thank you. Můžete i víc nahlas, aby nám to podal mikrofon, vlastně ty české překlady potom, aby byli slyšet, co můžeme mluvit více nahlas. We can speak loud enough. For microphone. Okay. Tak já bych se především ráda zeptala, jak se vám tady líbí a jak dlouho už jste v České republice v tuto chvíli. So I would like to ask you how you like your staying here in the Czech Republic and how long have you been here already? I like very much Czech Republic, not because of the weather, but of course all the people, because they are really welcoming me every time to come here. And I've been here in Czech Republic since 2012. Mám Českou republiku velmi ráda, nejenom kvůli počasí, které je pro mě příjemné, ale hlavně kvůli lidem, kteří jsou velmi vstřícní, vřelí a vždycky se velmi rádi setkáváme. Já s nimi, oni se mnou, kdykoliv do Čech přijedu a do České republiky jezdím od roku 2012. Mm-hmm. Já bych se ráda zastavila právě u toho počasí, protože v posledních dvou měsících je právě u nás počasí velice podivné a nezvyklé. Já bych se ráda zeptala, jestli to cítíte, že se děje něco nezvyklého. I would like to stop at the question of the weather here in the Czech Republic, because we all feel that in the past two months the weather is basically doing what it wants to do. Strange. We all feel it here. So, do you notice it, or how do you feel about the weather here? Because if I compare the weather with my country, I really like the weather. It doesn't matter for me how you feel, because the weather is cold. I really like it. If you compare to my country, it's really hot. So. Když počasí u vás v republice srovnávám s počasím u nás na Filipínách, tak mi je tady dobře prakticky za každého našeho počasí. A je mi jedno, i když je třeba zima a vy jste nespokojení Češi, ale já, ať jsem z Filipín, tak nemusím ta vedra moc, nesnáším je příliš dobře, takže mě je u vás velmi dobře. That's nice. Tak já bych vás nejdříve ráda našim divákům představila, protože já vás samozřejmě znám, ale možná někteří z diváků neznají přesně, o co se jedná v naší vlastně metodě, tak pokud byste mohli krátkosti představit. I would like to introduce you to our listeners and viewers, because even though I know you well, but they do not, maybe the first time of seeing you, meeting you, encountering. So if you could please tell us something about yourself, about the way you work, about your type of work. Okay, so thank you again that you invite me here, and it's my pleasure that in my chance also to, like what you said, introduce my own self. I've been here since 2012. So well, I'm Estela Orbito Palaris and I came from Philippines. And I belong to a spiritualist family. So I cannot say that I was born as a healer too, so I still need to gather the healing energy by my own self. Děkuji vám moc za tuhle otázku. I když do Čech jezdím 4 roky, vždycky je dobré, když se můžu představit, aby lidi měli větší povědomí, pochopení, věděli, co ode mě mohou očekávat. Já jsem tedy Estela Palaris Orbito, jsem léčitelka z Filipín a pocházím z rodiny, která má silnou a dlouhou léčitelskou tradici. A nemohu říct, že jsem se narodila jako léčitelka. Každý léčitel na svém takzvaném talentu, který máme každý z nás, má nějaký talent, musí pracovat a musí ho rozvíjet, takže i já jsem
musela od dětství rozvíjet. Mm-hmm. I said about the talent that you had to work to, on to become a healer. Mm-hmm. Yeah, and of course, what I said, I still need to gather the healing energy. So I gathered and I do mission around in my country during my childhood until I received the healing energy by my own self. So I started doing healing at the age of 17. Prakticky ta práce, příprava na tom, aby se člověk stal skutečně léčitelem a mohl začít pracovat, je nabírání energie. A já jsem ji měla možnost nabírat při léčebných misích mé rodiny, kdy jsem s nimi jako dítě cestovala. A postupně jsem energie na jednotlivých místech na Filipínách nabírala tak, abych byla schopna přijmout velký objem energie nebo přepouštět to přes sebe. A postupně tedy pod vedením rodiny se toto dělo. A já jsem jim i na těch léčebných misích od dětství pomáhala. A samostatně léčím od věku 17 let. A jezdím úplně stejně jako moje rodina jezdívala po misích na Filipínách, což je prakticky putovatelská. To putování od vesnice k vesnici, od městečka k městečku. A dá se tam zažít leco. A jsou to ty životní zkoušky. Určitě. Jak přesně probíhá podstatně to léčení? What is your procedure of the healing you do? What is it that you do exactly? During my healing, I work through energy. So the important thing when you come for my individual healing is they need to open their heart. And of course, they need to pray deep in their heart, not only in their mind. Well, that's what I said. I said that I work through energy, so they need to help their own self also through their prayers, because I'm only instrument that I cannot do anything also without God's help. So we need to help each other. I help them through the energy, through my prayers, so they need to help themselves also through the prayers, so that the healing energy, it will flow together between the healer and also the patient. Mm-hmm. Já pracuji pouze energeticky, pouze s energií, takže vysvětluji lidem, kteří ke mně chodí na léčení, že to nejdůležitější, vlastně jejich příprava na léčení, je úplně se uvolnit, uklidnit se, zahloubat se do sebe, otevřít srdce, pocítit, že se mají rádi a prosit za sebe, modlit se, přimlouvat se. Protože ta práce potom je společná. Já jsem také jenom nástrojem. Já nemohu nic dělat bez Boží pomoci. Takže vlastně já přes sebe připouštím energii, která je připravená pro ně. Přimlouvám se, prosím, modlím se za ně a vyzývám je, aby vlastně dělali to též oni. Protože je to potom společná práce, kdy společně docílíme, že energie přeze mě do nich pluje v co největší míře. A co je takovým nejčastějším léčením? Pracuje se třeba s psychickými nemocemi nebo jen s fyzickými na těle? What is there any frequent type of healing in the sense? Do you work more with physical problems or do you deal with psychological problems? Can you tell whether there is any prevalence or whether there is balance? I do not say any, but in spiritual healing is include everything. It doesn't matter what is your problem. As long as you believe in God, you believe for the energy so that you will receive the healing energy. Because I do also, before I start individual healing, I do also blessing first. And for the blessings, if we really deserve to receive the healing energy, they will feel already at that moment. Nedokážu asi říct, jestli převládají fyzické obtíže nebo psychické obtíže, ono je to jak u koho. A je to v zásadě jedno, protože když pracujeme s energií a léčíme pomocí energie, tak se dají léčit jak fyzické obtíže, psychické, vztahové, pracovní, jakékoliv jiné, nebo touhy a přání duchovního růstu. Jedno jediné je důležité, a to je, aby ten člověk se otevřel. Ideálně, aby měl ten pocit, že věří v Boha, aby se dokázal za sebe přimlouvat, aby dokázal se modlit, aby se dokázal koncentrovat.
A já před mými léčeními často dělám lidem takzvané požehnání, což už je energetická práce s jednotlivci, ale děláme to ve skupině. A tam vlastně už probíhá to soustředění modlitby, otevření a příprava potom na individuální léčení a i na větší pochopení člověka, který na individuální léčení jde. Mm-hmm. Vy máte dnes vlastně přednášku tady, že? Odpoledne kolik hodin? Já dopoledne. Jo, byla, už byla přednáška, by proběhla. A co se tam prezentovalo? Jak to probíhalo, co vlastně se dělalo? During your work here today at the festival, during your lecture, what was going on? I didn't expect also during my work today because it's many people. And on that moment when I do blessing, I'm happy also that people who I deserve now they can feel and I know that they receive the healing energy today because after my blessings they are really changed. The heart changed the mind maybe or changed the soul because I can see them after my blessing, they can come and speak with me how they feel after the blessing, how they receive the healing energy. Mm-hmm. Tady na festivale vždycky děláme tu část, kdy se já představím, vysvětlím, jak pracuji, co u mě mohou lidé očekávat, s čím ke mně mohou přijít a potom následuje společná modlitba. Požehnání neboli očištění neboli energetické nabití předmětů, které si lidé přinesou, jsou to fotografie blízkých, kameny to mohou být, dávají dámy i celé tašky, protože se nezabýváme s tím, kterou věc zrovna budeme vybírat, takže očištěme kompletně a nabíjíme vodu, které dáváme strukturu vysokovibrační a ta voda potom se dá použít jak vnitřně, tak zemně, dá se i dělit, můžete se s ní podělit, protože když odlijete, dolejete čistou vodou, voda si tu informaci předá. Takže tohle je první část. A potom následuje po společné modlitbě to žehnání individuální, kdy já beru každého člověka do rukou, chvíli s ním pracuji. A to je ten moment, kdy už se z lidí uvolňují bloky, které jsou na pochodu, které už potřebují z těla, z duše ven. A mám nesmírnou radost, když právě jsou tam, já to vždycky lidem říkám, ten, kdo už je na to přichystaný, komu už je to teďka dáno, tak může to z vás vyběhnout. Nestyďte se, projevte cokoliv. A jsem nesmírně ráda, když se tak děje, a dneska se tak dělo. My jsme přišli do tělocvičny, kde byly asi 3 nebo 5 lidí, asi 5 minut před začátkem, a během práce bylo napočítáno 211 lidí. Wow. Takže dneska jsme udělali velmi dlouhé žehnání a když jsem viděla výsledky, kdy lidi ode mě odcházejí a opravdu jsou proměněni, jak fyzicky, tak duševně, jejich srdíčko vlastně se vypadá úplně jinak. A když potom se se mnou dělí o ty zážitky po skončení práce a říkají mi, co prožívali, tak já jsem za ně nesmírně ráda. A byly tam nějaké katarzní výrazy, jako plakali lidé, nebo něco podobného? Stává se to někdy na přednáškách? Were there any heavy emotional reactions to your blessing today? Or, yes, with the people, and does it happen with the people? Yeah, there are some people, they are really crying, because maybe there are some fears or emotions. Sometimes, and also sometimes also that is how the healing energy it will process from their physical body. And there is a lot of people that I know that they understand, they know how to accept, and they know what is love, because the important thing for the healing energy, like me as a Philippine healers, the important thing is love, because that is the number one. Part for the spiritual healing. So today I encounter many people that they are really crying and shivering and I treat it totally. That's great. I'm happy. It's gorgeous. Because more than 200 people for present today. It's great. Byly tam dnes takové reakce, my to vždycky dopředu lidem vysvětlujeme, že se takové mohou dít a setkáváme se s tím, že lidi jsou velmi chápaví. Lidé jsou velmi chápaví a jsou tolerantní k sobě navzájem.
A vysvětlujeme jim, že se nemusí bát, nemusí se stydět, že tam mohou být reakce minimální, ale zároveň reakce, kdy člověk hluboce dýchá, nebo se začne smát, nebo začne právě plakat, nebo se celý třese. Jsou to jednak emocionální bloky a strachy, které z těch lidí vyplouvají na povrch a očišťují se tímto způsobem. A tak je to i vlastně způsob, jak pracuje ta samotná energie. To můžou být prostě její projevy. Takhle to může být. A dnes jsme takových lidí zažili dostatečně a byla jsem za ně nesmírně ráda, protože vlastně došlo u nich k uvolnění, došlo tam k přerodu, bylo tam něco, co se vyčistilo. A hlavně mám radost, že vidím, že je spousta lidí, kteří dokážou toto přijmout, tento způsob práce. Oni už tomu rozumí vnitřně. A oni už chápou, co je to láska. Protože láska je to číslo jedna, ten základ k tomu, aby duchovní léčení, energetické léčení bylo úspěšné. Protože láska rovná se přijímání, rovná se otevření. Protože transformace v České republice je hodně silná a proto je tady taková těžší energie, ale také zároveň přijde, že se obrovské množství lidí otvírá. Já sama jsem vlastně moderátorkou internetové televize Příjemné transformace, takže vnímám to, jak by to točí. A to by se mohla přeložit a pak bych se zeptala na tu otázku. We all have the feeling here that the transformation in the Czech Republic is really taking quick pace. It's really fast. And it may be that the energies are very strong here, very intense, some of them very heavy. But at the same time, me as a moderator on internet TV, yes. That actually its name, the name of the internet TV is Symptoms of Transformation. Yes, that's my project. Congratulations. That I really feel that people are opening with a great speed, yes. And we see it every day here around us. It maybe a little bit have the energy in Czech Republic. Teď ta otázka. Rakovina. Máme velký problém v České republice, hodně rakovina střev a vůbec vše strany plicní. Z čeho si myslíte, že vzniká? Jak bychom to mohli popsat na tom fyzickém těle? This heavy diagnosis of cancer is actually quite frequent in the Czech Republic, be it in the large intestine or in lungs. Do you have any explanation where this disease, so-called disease, comes from? There is many, I cannot say one type, maybe it comes from, sometimes it comes from the planet. Diseases from the mind. Sometimes also it comes from the past. I don't know what it means. Rakovina je samozřejmě velmi obtížná diagnóza a nedokážu říct jakoby jeden zdroj, odkud ty obtíže vznikají. Můžou vzniknout z rodinné situace. To, čeho potom říkáme dědičnost. Můžou vzniknout z karmických zátěží. Anything else? Karmic and family, anything else? Family and, sometimes also, I always say that do not do others what you don't want to do to yourself. Další je určitě ten princip, který říkám lidem a znáte všichni velmi dobře. Nedělejte ostatním nebo jiným to, co sami nechcete, aby dělali oni vám. In the future, only in the, I don't know when, you need to pay all those things what you've done also. Protože v budoucnosti, ať je to dříve nebo později, budete stejně muset splatit všechno, co jste nadrobili. Fast karma. Yes. A v dnešní době čím dál rychleji. That's true that the karma is getting faster and faster. So yes. People receive the results of their previous. That's why it's better to give than to take. But of course, you need to give and take.
That's why what is what I'm doing also as a healing. Money is only material things. Mm. Spiritual healing, I can do healing for people that really need it. I can help it. I can help them. Mm-hmm. Proto také říkám, je vlastně lepší dávat než brát. To je jedna zásada, ale je to jenom jedna. Ta druhá je, že člověk musí umět i dávat, i brát. To znamená, že i třeba v mé situaci jako léčitelka, jedna věc je ta materiální stránka u každého člověka. To znamená, je to nutná obživa, jsou to nutné peníze. Ale druhá je to vnitřní zaměření, kdy prostě vám je ta materiální stránka jedno. A vlastně pracujete přirozeně, protože chcete lidem pomoci. A takhle já se k ním chovám. Takže kdokoliv přijde a potřebuje duchovní podporu, potřebuje léčení fyzických obtíží, tak já pracuji. To je krásné, protože já se mimo jiné zabývám také kurzy, jak navázat láskyplný partnerský vztah. A zjistila jsem na sobě, že když jsem začala dávat lásku na všechny strany, kamarádům, všem, úplně tu největší lásku, tak v tu chvíli jsem byla řada mužů, co najednou mě chtěli. Takže to bylo úplně úžasné. This is very true. I can confirm your attitude towards helping people and not looking at the material side, because myself, I do courses of relations, how to create a good working and loving relationship between a man and a woman. Yes. And at the moment, when I realized I can spread love to all directions, to no matter whom, that was the moment when all many men started turning towards me. And that was the moment I just started even choosing. I was surprised how many were interested. It's a good trick. Yeah. It's true. It's hard to recommend it. Estela říká, ano, to je pravda, že se to stalo taky. Protože mám v tu chvíli vlastně to srdce vyléčené. Protože se vyléčí srdce, může dávat. Because at that moment your heart is healed. Yes. The heart is healed and it can give and it can accept. Yeah, you always need to be in balance. Don't think any negativity and be sorry to the other people. Je to tak, je nejlepší se vyvážit do rovnováhy a hlídat si pí a udržovat si v každý okamžik, ať se v tom životě děje, co se děje. Můžete tím přispět dalším lidem, můžete je to naučit. Na začátku to bývá obtížné, ale postupně to bude. Já bych se ještě ráda zeptala, mnoho zahraničních šamanů nebo léčitelů, kteří přijíždějí do naší republiky, mají problém s jídlem vody, že nemá energetickou hodnotu a vitalitu dostatečně velkou. Jak to má paní Alice? How is it with food here in the Czech Republic for you personally? Because I think my experience is that many people, many foreigners, shamans or healers who come to the Czech Republic, they have problems taking in Czech food because they say it's energetically, it's not as nourishing, it's not as, as it's filling, but it's not quality, vitality. I don't want to say against. For me, as long as the food can go in, you need to accept it. Pokud já, můj názor je ten, a je to i moje zkušenost osobní, pokud to jídlo, které do sebe vpravíte, zaprvé dokážete do sebe vpravit, a tělo ho zprocesuje, tak je potřeba ho přijímat. But of course we have our special business affinity in foods. Ale samozřejmě každý národ, každá země má svá specifika potravinová. Na Filipínách samozřejmě máme také naše a nemůžu je očekávat, že je najdu tady v České republice. Your food for me is no problem. Ale obecně nemám s českým jídlem totiž. OK, that's beautiful. A poslední otázka, jaký máte teď program? Budou nějaké další akce, kdy vás mohou naši diváci vidět? Já tady říkám, Keko, když už se blíží náš rozhovor ke konci, protože tady máme dalšího hosta, pana Bhagwanta. Pana Bhagwanta, takže se rozloučíme tady s paní Estelou a pozveme tady experta na ayurvedu. Poprosila bych, aby se ještě chviličku sednul.
Jestli můžete uvolnit aspoň nějakou židličku. Tak a teď se vrátíme zpátky k vašim akcím, aby jsme našim divákům taky ukázali váš další program, kde vás mohou vidět. A jestli děláte také individuální léčení tady v České republice. And the last question is concerns your healing, your program, things that you do for the people here. What is your coming program or the program in the coming days or weeks or months? Or when can we expect you and what can we expect from you? Is there also individual healing or other type of work? Yes, I do individual healing in different places, with different towns here in Czech Republic, in Bratislava, Banská Bystrica also. And you can find my schedule to my website at barakacentrum.cz. And my last healing this month is on tomorrow in Habis abroad already. I will go back home on Tuesday, on July 5. And then I will be back on mid-September, then November this year. And on November, I will conduct also a spiritual healing seminar. That is what we call Yak Lechibu. That is how you can learn how you heal your own self and how to heal each other. And that's it. So thank you so much that you invite me, and it's my pleasure to come here. Thank you. Dělám také individuální léčení a dělám je z hosta. Dělám je v různých městech po České republice, takže ať už je to Praha, Liberec, České Budějovice, Tábor, Havlíčkův, Hloupolec, Zlín, Brno, Ostrava, Pardubice a tak dál. Na Slovensku také, v Bratislavě, Banská Bystrica, i jsme byli dál. A ta individuální léčení vždycky mohou lidé najít na stránkách, na webových stránkách barakacentrum.cz. A tam je vždy vyvěšen celý můj program misí po dobu, kdy jsem v České republice, den za dnem, kde jsme, kolik hodin, co tam lidé můžou očekávat a kontakty tam jsou na místní organizátory. Já teď svoji misi v České republice končím, zítra mám poslední individuální léčení v Havlíčkově Brodě, potom odjíždím na léto domů, odjíždím za rodinou a budu se zpátky do Čech vracet zhruba v polovině září. A pokud bude všechno v pořádku, tak mi se potrvá až do konce listopadu, možná začátku prosince, takže tam budeme mít dost času na to pracovat v různých regionech České republiky, jak individuální léčení, požehnání, skupinové modlitby a požehnání a také povedu seminář opět, který dělám, což je léčebný seminář a nazvala jsem ho Jak léčí Bůh. A na tomto semináři se učíme čistit energeticky sami sebe, pomoci od obtíží sami sobě. A zároveň se učíme, jak pomáhat ostatním, takže se lidé mohou naučit i jak pomoct svým blízkým, kterým jde rádi pomoci. Úžasný, takže já vám mnohokrát děkuji, že jste přišli a pozvu jsem tady dalšího hosta a přeji vám hlavně hodně štěstí.